vás zdravím dneska u dalšího dílu. Jenom na úvod jsem chtěl udělat rozdíl, že tohle je točen z telefonu. A teď to překliknu a bude se točit už jenom z foťáku s mikrofonem, tak aby byl třeba i slyšet hlasový rozdíl. Byly nesrovnalosti se zvukem, tak doufám, že teď už to bude lepší. A jestli přijdu na to, že iPhone má lepší zvuk, tak budu točit už jenom na iPhone. Teď jsem to přepnul na foťák, tak doufám, že je slyšet i nějaká změna, co se týče mluvení. No a já se jmenuji Martin Pek a vítám vás u dalšího dílu Skateboardové akademie. V dnešním dílu jsem si pozval jednoho hosta, samozřejmě podle názvu už to asi víte. Je to jeden z mých kámošů a myslím si, že je to zase jeden z lidí, který tenhle trik má nejvíc na litry a je mu hrozně vlastní. Jako jde mu to samo úplně. Myslím si, že vlastně se ho naučil tak, že vlastně jednoho dne stál a najednou ho prostě uměl. Jak to je, to se dozvíme a koho jsem si pozval, to se dozvíte právě teď. Koho jsem si teda pozval, je to Maxim Habanec. Honzo! Je to slyšet. Martin, poprosil vám poradím s backside spinem. Je taky složitější, hlavně to nejvíc o tom, prostě dobře skopávat ten skate a to chvíli trvá, takže to chce hodně trpělivosti. A čím bych začal, je určitě takovej šoupací backside, nebo já nevím, jak to prostě pojmenovat, tak jsem to ukazoval Martinovi a to mi přijde jako základní pohyb toho backspinu. Jde o to, že vlastně otočíte backside jenom po tailu, abyste prostě udělali fakt takovej nemůžu říkat swipe. Já vám ukážu na místě. Tam jde dost o to, že vlastně celou dobu máte tu váhu jenom na zadní noze. To je úplně stejný u toho backspinu. Samozřejmě další věc, co musíte umět, je normální showweight, top showweight, ale to připomínám, že vás Martin už naučil, takže pojďte tomu backspinu rovnou. Dělají stejný zvuk jako ten backside. Když zkoušíte poprvé, tak se klidně soustředit na to, že děláte jenom třeba o 90 na jednu nohu. Jenom prostě, abyste si natrénovali to skopnutí toho showweightu co nejrychleji. Klidně jenom prostě takhle, aby se ten skate protáčel tak, jak má. On to vypadá zdánlivě jednoduše, ale potom zjistíte, že jak to kopete rychle, tak se na ten skate bude přetáčet různě. Co je dost důležitý, je přední noha. To vlastně důležitý není, protože přední nohu můžete mít jak chcete, a důležitá je zadní. Tu já si dávám takhle na kraj a ne úplně na konec toho tailu. Vlastně tak nějak takhle. A ta noha, to se šlápnete a ta noha jediné, co dělá, je, že fakt jde dozadu. A je důležitý, aby ten skate neskopla ani takhle, ale fakt rovně, protože jinak se nám to přetočí doprava. A to je asi nejtěžší na backspinu. Vychytat si akorát tu sílu, co do toho dáváte, aby se vám to netočilo na hrany. Pak když to děláte do frontside board slideu nebo třeba z gapu dolů, tak je právě vždycky nejtěžší to kopnout tak akorát, protože čím víc to popnete, tím víc má ten skate vlastně skoro tendenci se přetáčet. Ještě pár lidí to dělá tak, že ten backspin třeba dělá tak, že je popšouvit, pak to nalepí a pak to až to strhávají. To jsem já. Jako nedá se ten backspin jako využít potom. Nemůžete úplně počítat s tím, že vrátíte na každý pokus a tak, a přijde mi, že správnější způsob je právě o tom, jako otočit ty ramena co nejrychleji a lepit to prostě až za tu 90. Tak jdem backside backspinovat a doufám, že vám to trošku přiblížím. Ale je to hrozně o tom fakt zkoušení, stejně jako třeba 360 flip, je to o tom, abyste měli sílu v té noze a prostě se dokázali pořádně skopnout. A to můžete se naučit od toho backsideu, nebo od toho, že prostě budete do nekonečna zkoušet backside backspin. A rozhodně nezapomeňte, to stejný jako u toho backsideu, když jsem vám ukazoval, i u toho backside backspinu je vlastně většina váhy celou dobu na zadní noze. Takže vy se vlastně otočíte jenom okolo osy té své zadní nohy. Zdánlivě jednoduché. Ještě si myslím, že je třeba důležitý dodat, že ta přední noha nedělá vůbec nic, vy musíte zvednout jenom nahoru, ale nestrkat jí dopředu. Jakmile ji strčíte dopředu, tak se vám to začne přetáčet. Když tam dáš tu přední nohu, jak se ho skopneš, takže ta přední noha spíš jde jenom nahoru a potom chytá toho skejta, až když se otočí a je třeba v této pozici, tak až tady tam jako dáváte takhle tu. Jo, to je přesně. Protože třeba i pro hodně lidí, asi pro Martina je třeba ten big spin začátku jako jednodušší do frombora.
protože vlastně tam to nemusíte moc lepit a držet to pod nohama, jenom to kopnete na ten rail a připlácnete to na to. Takže pokud vám to může být příjemný, všech se klidně můžete zkusit, nebo se najdete třeba parking takhle a jedete a uděláte se takhle big spin do frambora. Tak já to znamená člověk spin frambor mimochodem. Protože si představíte, že je tam rail a pak už je to stejný. Až prostě před barákem patník, jdeš a děláš backside backspin do frambora, no a pak už děláš back backspin na zemi. Nejlíp. Všimli, já mám nohy docela u sebe, když se odrážím. Mám jí skoro tu přední, ale skoro veprostřed. A tím se mi i potom jako jednodušeji otočí ty ramena a celý to tělo, když se odrážím. Že to jenom prostě... Když dám takhle, tak bych se otáčel daleko díl. To zase dělám třeba, když jdu z gapu a chci ten bych trošku zpomalit, tak se dám nohy dál od sebe a tím pádem se mi to točí trošku pomaleji. A když to děláš do frombora, tak to děláš vlastně podobně, jako že máš nohy víc u sebe, aby to bylo rychlejší? Záleží, jak je ten rail. Když je ten rail malej, tak je mám u sebe, kupnu to rychle. Když je velký, dám si trošku dál od sebe. Záleží. Když se naučíte přes roh, tak pak budete mít možná jakoby těžší se naučit správně, jak to máte dělat na zemi. Že ten roh vám to umožní jako dělat takový show with revert, což vlastně nechcete. Za mě, naučíte se to na zemi, pak to posuňte na ten roh. To je ideální. No a taky si asi vymíte chrániče na holeně, protože když to děláte na zemi, což jsem byl menší, když jsem se učil, jak jsem vždycky stával, když jsem jako otáčel ten skate do holení, že? Klasika. Takže když stáváš double holení, tak je to nejhorší. No, takže tak, doufám, že vám nějaký moje rady pomůžou a za chvíli budou všichni tady umět backside backspin. Aspoň ne do frambora, tak chci dělat.